Ale mě to ještě nebyla hrozná zima, dneska to říkáš nechala. Tak neděle, 10. únor. Ráno u snídaně mi přistála nabídka od spolubydlící, jestli nechci s českýma sousedama na hike, že mají místo v autě. Takže jsem vyrazil, nebo jsme vyrazili. A cíl byl jeden park s nějakým vrcholem, kde teda bylo zavříno kvůli popadaným stromům údajně. Tak jsme to vzali trošku jinam. A tak koukám na mapu, jdeme z vesnice Enmore po Little Bear Trail směr na vyhlídku Punta del Este. No a zřejmě tam nebude asi moc vidět. Takže první větší hike a zasloužený výhled. Oh yeah! Ne, hele, to je boje. Tak počkej, není to jedna a jedna. Tak aspoň pojíme a jdem zas dolů, když je takhle krásně vidět. Drama, Kanaděni jenom mě jezdit na sněhu. V Kanadě, co? Tak jako když máš letní gumy, tak ono to... Co máš dělat? Tak pojď, draku. Chudák, takový obecenc. A přitom to je docela velký auto, to je nějaký trak, ne? Tady tohle? Ne, to není trak. A ono nevíš, víš co. Takže 11. únor, pondělí. Včera celý Vancouver zapadl do sněhu na silnici Kalamita. Dneska opět vysvětlo slunce, no a takový jako celkem vtipný třídění tady mají papír a všechny obaly dohromady, konzervy, plasty, tak jo no. No a já se teď mířím dát asi poslední workout do Steve Vaneše, protože mi tam dneska bude končit 7denní pas a zítra už budu zkoušet něco jiného. No a mimo jiné taky zítra jedu do centra na otevřený pohovory od Steve Vaneše, kde by možná mohla být nějaká práce jako trenér nebo něco prostě kolem gymu. Jinak díky tomu, že jsou Kanaděni zmatený, tak tady můžu cvičit až do středy. Myslel jsem, že jenom do dneška. Nakonec by ten se jednodenní pas udělal až do středy. Takže pohoda. No, všechno krásný tady. Ale... To je jak smrkat do nákupní tašky, ty vole. Konec. Tak 12. únor, úterý. A dneska mě čeká výlet do Barnaby na otevřený pohovory pro Steve Nash Fitness. Tak uvidíme, co mě čeká za překvápko. No a venku rozhodně jedno překvápko. Ideální stav, kdy mám jít ven. Kalamita na druhou. Prej tady tohle to skoro nikdo nepamatuje. Tak se těšíme. Trochu sněhu a zrušeno, no. Takže nic. Takže jak si přeju, pošlu jim tam opět CVčko, pošlu jim tam tři nejlepší lokace, kde by člověk chtěl pracovat a uvidíme. No a to zase bude vypadat. Jinak na začátku teda, jak tady všude super hned odpověděli z pár institucí, tak pak jsem se ještě asi do dalších 5-6 gymů, no a tam už jako bez odpovědi, no, takže myslel jsem si, že to tady je trošku lepší než v Čechách, když člověk něco schání, ale asi ne. Takže vyrazil jsem vstříc zasněženému Vancouveru, podívat se, jaká je to skutečně kalamita, když teda zrušili job fair, kam jsem měl jet na ty pohovory. No je to skutečně pohroma, celých 7 až 10 cm sněhu,
silnice trošku zajou prázdnotou, jsem tam auto, asi lidi ani moc nehrotějí práci. No, chodníky zasněžený, když je to někde posolený, tak dobrý, jinak se z toho sněhu ztrácej, celý den lítá sníh, ne, to vzrušo. Takže jdem se podívat, jak to vypadá tady v severní části North Vancouveru, v severní Lonsdale. A potom asi trénink a zároveň mám domluveno, je konec cesty, tak nic. Tak můžu pokračovat, dobrý. Tak po procházce si zamířím někam zacvičit a na 18.45 mám domluvený sraz v Club 16, kde po asi 5 dnech, co mi tam skončil 3denní free pass, tak mi napsali, že pokud tam dneska dorazím navzdory sněžným potížím, tak mi jsou ochotný odečíst vstupní poplatek, který dělá $50 a takže vlastně budu mít měsíční členství pouze za těch směšných 16, což se asi vyplatí a asi na to kejvnu, protože údajně to jde skončit kdykoliv a je to gym, který mám nejblíž, takže uvidíme, jsem zvědavý, s čím tam vyrukuju, jestli to vlastně bude nějaká marketingová klička. No, začíná víc sněžit, jdu se zase zahalit a jdu dál. Tak tady jsem došel k chodníku, no, po chodníku, který končí normálně na dálnici. No. Tak jdu jinudy. Tak je vidět, pluhy jsou tu taky vzácný. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place. Všem to tady klouže jak sáně. Se to nebojí. Ale borec dojel už. Začíná to být čím dál větší sranda. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out. Tu není povinnost mít letní, teda kecám zimní gumy, takže pak tady půlka aut jezdí jak sáně. No a furt padá, padá. Bude ještě sranda, bude hůř. Tak tady už je nějaký drama, všichni to otáčej. Si to tam nikdo nezvlád, jak tam autobus. Jo, tak on je tu kopeček, nechce se mu to je dolů. No, tady jsem šel před hodinkou. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Tak jo, je to vyřízený. Přišel jsem, týpek počítal asi s tím, že si proto jdu. Rovnou to začal vypisovat, sepisovat. Tak jsem se ještě zeptal, jestli tam nejsou nějaký záludnosti. Vypadá to, že fakt ne. Stojí to fakt $16 měsíčně. Odečet mi poplatek za založení, který je standardně $50. No a dobrý, no. Takže teď už akorát do 5 dnů mi dají kartičku pěknou a bude to. All the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying. And my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.